Táborská městská doprava není jen alternativa, je spolehlivá a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Městská hromadná doprava to není žádná otrava, je rychlá a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Je rychlá a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Čím v MHD jezdíme si, u nás máme autobusy, a to jak nové karosy, tak i SOR a Ikarusy. Irisbusy, citybusy, nový SOR a Ikarusy, teď už také Citelisy, to jsou naše autobusy. Městská hromadná doprava, to není žádná otrava, je bezpečná a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Je bezpečná a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Linek je tu čím dál tím víc, jezdí z Měšic do Čelkovic. Není souhra žádných náhod, že jezdí z Čekanic na Náchod. Nikomu tak nic nedluží, jezdí ze Slap do Zaluží. V kvalitě se též odráží, že jezdí z Planý na Nádraží. Městská hromadná doprava, to není žádná otrava, je levná a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Je levná a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Jízdenky jsou celkem levné, stejně tak jako průkazky. Cestování je příjemné a to tvrdím bez nadsázky. Podívejte se na internet, informace najdete hned. mhd.vz.cz, informace od A do Z. Městská hromadná doprava, to není žádná otrava, je rychlá a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Městská hromadná doprava, to není žádná otrava, je rychlá a to je její plus a provozuje jí Komet Plus. Na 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 na.